široké možnosti využití, jednoduché používání a snadná manipulace. Proč mít v dílně rychloupínací pravítko? To se dozvíte s Honzou na minutku. V tomto videu si představíme rychloupínací pravítka, jaké je jejich využití a jaké jsou jejich výhody. Pojďme se podívat, jak jednoduše fungují. Pravítko položíte na dílec, rukou nastavíte posuvnou čelist až k dílci a pomocí páky pravítko pevně upnete. Čelisti pravítka jsou z plastu, takže nehrozí poškození nebo promáčknutí dílce. Tyto pravítka najdou využití v každé truhlářské dílně a nezáleží na tom, jestli jste kutil nebo profík. Mají opravdu široké možnosti využití. Mohou být použita například jako opora pro přesné řezání okružní pilou, frézování horní fréskou nebo grýsování. Výborně poslouží jako pomocný doraz na vrtačce nebo frézovacím stole. Můžete je také použít jako klasickou svěrku pro stažení materiálu, například při lepení. Čelisti dokáží pevně držet obrobek po celé délce svěrky, avšak menší silou než klasické truhlářské svěrky. Pravítka jsou vyrobena z nízkého 50 mm širokého duralového profilu, který je pevný, odolný a přesný. Té drážky umožňují vkládat dorazy, příčné svěrky, přítlačné hřebeny a další příslušenství. Výhodou je právě široká možnost rozšíření o další volitelné příslušenství. Pro snazší upínání si můžete dokoupit prodlouženou rukojeť pro vyvinutí větší páky při upínání pravítka. Pokud potřebujete pravítko upnout kolmo k dílci, je vhodné použít pravouhlou upínací čelist. K dispozici jsou i rozšířené upínací čelisti, které využijete pro tlustší dílce, kde vyžadujete větší upínací sílu a pevnost sevření. Pokud vlastníte starší model pásové pily, ke které vám chybí podélné pravítko, můžete si pomoci pravítkem s rychloupínáním. Pravítko upnete na stůl pásové pily a připevníte na něj opěrné pravítko, které lze dokoupit jako příslušenství. Opěrné pravítko má výšku 90 mm a délku téměř 460 mm, takže vám umožní přesné podélné řezání i vyšších desek. Mezi další užitečné příslušenství patří přítlačný hřeben, který upnete k boční straně pravítka, což využijete pro přesné podélné řezání na kotoučové pile, při frézování podélných drážek na frézovacím stolku nebo na spodní frésce. Přítlačný hřeben vám bude tlačit dílec k pravítku a docílíte tak velmi přesných řezů nebo vyfrézovaných drážek. Zároveň tak zvýšíte bezpečnost práce, protože můžete své ruce držet dál od kotouče nebo frézy. Sada přítlačných svěrek z dorazy je ideální k použití na sloupové vrtačce, například při vrtání misek pro NK panty nebo při sériovém vrtání otvorů do dílce. Dva posuvné dorazy nastavíte dle potřeby zleva a zprava a svěrkami si dílec připevníte ke stolu, aby se vám dílec během vrtání nepohyboval. Vytvoříte tak nespočet naprosto shodných otvorů ve stejné rozteči, bez jakéhokoliv průběžného vyměřování. Mimo již zmíněné použití lze rychloupínací pravítka dovybavit o univerzální vodící základnu. Základna slouží pro frézování podélných drážek pomocí horní frésky, například pro frézování drážek do kuchyňské skříňky pro LED světla. Na základnu lze upnout také okružní pilu. Sada spojovacích konektorů umožní spojení dvou pravítek na sebe, čímž rozšíříte jejich využití na rychloupínací přípravek. IGM pravítka lze použít také s přípravkem od firmy CMT na opravdu přesné frézování drážek. IGM rychloupínací pravítka nabízíme ve třech délkách 610, 915 nebo 1270 mm a stupnice je v milimetrech. Délka pravítka udává maximální délku sevření, takže celková délka každého pravítka je ještě o něco větší. Pravítka nelze spojovat za sebe pro jejich prodloužení. Při výběru zvažte, zda si pro rezervu raději nezvolit pravítko o něco delší, nebo zda si nepořídit pravítka různých délek. Jak vidíte, jde opravdu o všestranná a multifunkční pravítka, které najdou uplatnění určitě v každé dílně.
Dejte nám vědět do komentářů, co by vás zajímalo příště. Nezapomeňte dát odběr a like na video. Tak na minutku, zase příště.